Petr Nouza vyhrál v prvním kole turnaje Penta Trading 2019 kategorie Futures v Říčanech nad Adamem Pavláskem po setech 6-3, 2-6, 6-4. Petře, jak jste viděl dnešní utkání? Tak byl to hodně vyrovnaný zápas. Vyhrál jsem první set, začal jsem dobře, skvěle jsem podával. Moc jsem mu nedával vlastně šance na svém servisu a když jo, tak jsem dal SL na breakball nebo něco takového. Takže to bylo super a jednou jsem ho breaknul v prvním setu, to rozhodlo. No a pak za stavu, hned jsem si prohrál bohužel na začátku druhého setu servis a za stavu 0-3 se přerušilo kvůli dešti na půl hoďky, ale nějak bych řekl, že to nikomu ani nepomohlo, ani prostě nepohoršilo. A jelo se dál a druhý set jsem bohužel dohrál docela blbě. Měl jsem hnedka šanci, pak podržel jsem na 1-3 dlouhý game a pak jsem měl breakbally na 2-3, nevyužil jsem a on začal hrát fakt dobře. Musím říct, že tam mi vracel všechny returny do kurtu, když jsem dával dost prvních servisů a bylo to těžký. No a pak ve třetím setu byl hrozně důležitý začátek, že jsem první dva gamy jsem v podstatě byl horší na servisu, měl několik breakballů, několik schod v obou gamech a oba dva gamy jsem vyhrál na servisu, podržel jsem to a tam jsem ho trošku zlomil, si myslím, protože to bylo fakt důležitý, tam jsem zahrál dobře a pak už jsem se cítil líp trochu na tom kurtě. V prvním setu jste podával na vítězství a byl to velmi dlouhý game, odvracel jste tam několik breakballů. Myslíte, že tenhle game byl klíčový pro celé to utkání, nebo byste si věřil v tom prvním setu, i kdybyste ten servis ztratil? Jo, tak byl určitě hodně důležitý, protože měl tam dva nebo tři breakbally. Pamatuju si, že na jeden jsem dal SO, na jeden jsem trefil lineu z forehandu a pak mi se možná něco zkazil. Takže určitě to bylo příjemné, že jsem nemusel jít dál do toho setu a nemusel se hrát třeba tiebreak, že jsem prostě měl ten set v kapse a mohl jsem hrát pak víc v klidu. Takže určitě to bylo hodně důležitý, ale pak se rozhodovalo v tom třetím setu. Adam Pavlásek sice prohrál po páté v řadě, ale je to bývalý Davis Cupový reprezentant, byl v 8. desítce žebříčku ATP. Je to pro vás vaše největší vítězství zatím? Těžko říct, teďka úplně nevím, jak se nad tím takhle přemýšlet, prostě mám radost, že jsem vyhrál fakt těžký zápas, zvládnul jsem to hlavou asi tak všechno, co bych tomu řekl. V zápase jste odvracel řadu breakballů, ale vždycky jste se dokázal, kromě toho druhého setu, na ně skoncentrovat a uspěl jste. Cítíte se mentálně silný? Jo, cítím určitě, protože fakt na všechny breakbally skoro si myslím, že jsem dal první servis a zahrál jsem solidní výměnu. Někdy sice třeba trochu ze štěstím, ale to prostě je potřeba a doufám, že takhle budu pokračovat. Soupeř měl celkem 13 breakballů a proměnil jenom dva ve druhém setu. Skutečně toho muselo asi hodně deptat. Asi jo, ani mi to takhle nepřišlo nějak jak při tom zápase, že by měl tolik breakballů, ale nějak to šlo takhle prostě, no, takže mám radost. Zaznamenal jste 12 S, ale taky 6 dvojchyb. Chodil jste hodně na riziko při druhém servisu? Já, jako to je můj styl, že ten druhý servis mám aktivní, nehraju ho jako jenom úvod do hry, ale že prostě mám tlak i po tom druhém servisu, takže z toho hold někdy dvojchyba pramení a stane se, ale myslím, že to prostě je součást mojí hry, že dám nějak pár dvojchyb za zápas, takže toho se nějak nebojím. Zápas trval přes 2 hodiny, sledovalo ho tady opravdu hodně lidí. Nebyl jste nervózní, nebo vnímal jste jejich podporu, nebo obráceně? No, tak zase jako tolik lidí mi to nepřišlo, nebo hrál jsem už i před víc lidma, takže nějak jako jsem to nevnímal moc ani. Měl jsem tady trenéra a to bylo pro mě nejdůležitější, že, protože ten mě někdy uklidní a hlavně jsem rád, že to viděl a že si k tomu něco řekneme zase. Ve druhém kole vás čeká Petr Michnev, který letos vyhrál na okruhu ITF jediné utkání. Bude to vaše už 6. měření sil. Vlastně 3x jste vyhrál, 2x prohrál. Jak to toho soupeře tady dobře znáte, co od toho zápasu čekáte? No, těším se na to. Jsem rád, že Petr zase hraje turnaje, že se s ním budu moc zahrát a uvidíme. Hraje teďka dobře. První kolo teda měl bohužel scratch. Bohužel se Jirka Lehečka zranil, ale v kvalifikaci porazil slušný hráče, takže myslím, že má formu, takže určitě to bude těžký zápas. Hodně štěstí a co vám daří. Děkuji.